Kamila žije po ukončení dlouhodobého vztahu poprvé sama a finančně je pro ní nová situace dost náročná. Brala několik měsíců peníze z finanční rezervy, aby vyšla do další výplaty. Rezervu už ale vyčerpala a peněz nemá na zbyt. Co dělat v takové situaci? Vítejte v podcastu Investování pro holky, kde s vámi sdílíme náhledy do reálných životů posluchaček a naše typy pro ně. Můžete zde získat představu o tom, jak žijí ostatní a třeba také inspiraci pro vaši vlastní finanční a životní situaci. Než začneme, tak krátké upozornění, nejsem finanční poradkyně a tento podcast neslouží jako finanční poradenství. Takže na co se dnes můžete těšit? Nejprve se podíváme na příběh Kamily a na to, co aktuálně nejvíce řeší. Poté vám ukážu, jak je na tom finančně, tedy kolik vydělává, utrácí a investuje. No a nakonec dám Kamilé pár tipů, na co se může zaměřit, aby svou situaci krátkodobě i dlouhodobě vylepšila. A teď už příběh Kamily. Kamila je 23 let a po odchodu z dlouhodobého vztahu bydlí posledního půl roku poprvé sama. Žije v bytě 1 plus 1 v Praze, kde pracuje jako office manažerka. Nová situace po rozchodu, kdy musí platit celý nájem sama, je pro ní finančně náročnější. Před půl rokem měla naspořeno zhruba 50 tisíc korun, z čehož 30 tisíc šlo na kauci a první nájem a ze zbytku každý měsíc před výplatou upírala, když jí nezbyl ani na jídlo, tím si spoření úplně vyčerpala. Momentálně se snaží vyjednat si vyšší plat či najít lepší práci, zároveň také přemýšlí o snížení nákladů na bydlení spolubydlením. Celkově by chtěla mít k dispozici větší částku na zábavu s přáteli, jelikož se občas dostává do situaci, kdy někam kvůli nedostatku peněz nejde a nebo ji někdo musí pozvat, což jí není úplně příjemné. Základní příběh tedy máme, tak se pojďme podívat na to, co Kamilu nejvíce baví a co by v životě ráda změnila. Kamila tráví běžný den hlavně prací, sportem, setkáváním s rodinou a kamarády. Nejraději utrácí peníze za cestování a za výlety s přáteli. To je něco, co jí hodně baví a chtěla by mít na to v životě více peněz což je v jejím věku úplně naprosto pochopitelné. Její největší problém je ten, že vychází aktuálně z výplaty do výplaty a málo kdy něco ušetří, což ji trápí. Ráda by si vybudovala finanční rezervu 100 000 až 130 000 korun, se kterou by se cítila více v pohodě. Než se dostaneme k typům pro Kamilu, pojďme ještě nahlédnout na její konkrétní čísla, abychom měli komplexní představu o její situaci. Opět připomínám, že pokud chcete vidět přesně, kolik Kamila utrácí za každou jednotlivou položku ve svém rozpočtu, můžete se podívat na grafické zpracování příběhů na Instagramu Investování pro Holky. Teď už ale k těm nejdůležitějším číslům jejího rozpočtu. Kamila si vydělává 28 000 korun měsíčně, a zhruba 1000 korun až 2000 korun má navíc za darování plazmy, čímž se snaží získat nějaké ty prostředky navíc mimo zaměstnání. Celkem si tedy přijde na necelých 30 000 korun. Na straně výdajů potom utratí nejvíce za bydlení a energie, které jí stojí 16 000 korun měsíčně. Druhou největší položkou je potom jídlo domů, které vychází na 6 6000 korun. Nezbytné výdaje tedy činí zhruba 22 tisíc korun měsíčně. Za ostatní věci, jako je zábava, cestování, restaurace a další, utratí zhruba 4 až 5 tisíc korun měsíčně. Celkem tedy činí její výdaje kolem 27 tisíc korun měsíčně. Po zaplacení výdajů jí tedy z výplaty zbývají zhruba 3000 korun, tak se pojďme ještě podívat na její investice, protože i ty už Kamila nějaké má. Každý měsíc si posílá 1700 korun na stavební spoření, kde má nyní 73 000 korun. 500 korun jde na penzijní spoření, kde má aktuálně 31 000 korun a pokud jí něco zbyde, tak to pošle na spořící účet. To se ale stávalo hlavně v minulosti, nyní s vyššími výdají jí obvykle žádné peníze navíc nezbývají a z úspor musela v posledních měsících bohužel spíše čerpat. Kromě stavebka a penzika má Kamila také 12 000 korun na portu a 2000 korun na investown. Celkově tedy její majetek činí zhruba 118 tisíc korun. To není na to všechno, co Kamila popsala vůbec špatné. Chtěla bych jí v první řadě říct, že si myslím, že je dobře, že nad svými financemi ve svém věku přemýšlí a že je chce vylepšit. Je docela dobře organizovaná za mě a v minulosti vycházela v pohodě, měla vybudovanou nějakou tu finanční rezervu a dokonce už i začínala investovat, ale čáru přes rozpočet jí udělal rozchod a a výrazné zvýšení výdajů za bydlení, což se může stát každému z nás. Výdaje v Praze opravdu nejsou úplně malé a s její výplatou 28 000 korun, věřím, že není úplně jednoduché je platit, pokud chce i trochu žít a nejenom sedět sama doma, což je ve 23 letech úplně pochopitelné a logické. Zkusím se tedy za chvilku podívat na to, jaké kroky by Kamila mohla udělat, aby svoji situaci vylepšila. Podívám. Se na aktuálně rychlejší řešení, ale i na kroky, které by mohla udělat v dlouhodobém horizontu, aby měla celkově více peněz v rozpočtu. Chcete vylepšit své osobní finance, ale netušíte, kde začít. V první řadě je nejdůležitější udělat si revizi a zjistit, kde jste na své finanční cestě. Abych vám v tomto pomohla, vytvořila jsem finanční kvíz, který vám za jednu minutu prozradí, jak jste na tom se svými penězi právě teď. A nejen to, po vyplnění kvízu ode mě dostanete také speciální bonus přesně pro vaši situaci, který vám pomůže posunout se na cestě k finanční svobodě zase o krok dále. Tak neváhejte a zjistěte, jak jste na tom se svými osobními financemi. Odkaz na kvíz najdete buď to v popisku této epizody, anebo přímo na webu investování takže jak jsem slíbila, nejprve zkusím zhrnout nějaké krátkodobější typy na to, jak vylepšit rozpočet Kamily v aktuální situaci. Ona sama už přemýšlí podle mě tím správným směrem. Momentálně platí zhruba 55% svých příjmů pouze za bydlení, což je hodně. Její plán nající místo bytu spolubydlení by podle mě mohl být takovým rychlým řešením v aktuální situaci, kdy opravdu jede do poslední koruny a mohla by se kvůli tomu dostat do nepříjemné situace. Už nyní nevychází z výplaty a pokud by třeba její pronajímatel nájem ještě navýšil, tak ta situace by se mohla stát neudržitelnou. A proto si myslím, že pokud by se Kamile podařilo nějaké to spolubydlení najít, tak by to nemuselo být nyní špatné řešení. Další věcí, kterou bych rozhodně zkusila, je říct si o vyšší výplatu. Já samozřejmě neznám její aktuální situaci do detailu, nevím, jak dlouho v dané firmě pracuje, jakou zodpovědnost má, ale dala bych jí tady pár tipů, co bych si připravila na vyjednávání o platu se šéfem první řadě bych si určitě sepsala na papír, v čem je dobrá, tedy s čím za ní kolegové chodí, jaké její činnosti v posledním roce firmě opravdu pomohly, jestli přebrala nějakou třeba extra zodpovědnost od posledního zvýšení platu, no ale na druhou stranu by se měla podívat i na to, v čem má naopak rezervy. Já věřím, že tato sebereflexe jí pomůže přijít za šéfem s něčím v ruce, je důležité vědět, jaké jsou silné a slabší strany pro dobrou argumentaci. Dále bych si napsala, jestli by byla ochotná přejít třeba na jinou pracovní pozici nebo převzít nějakou novou zodpovědnost, aby získala vyšší plat. Případně také, jaká pozice a nebo jaká zodpovědnost by to mohla být. No a následně bych si napsala tři čísla. Nejprve, jakého ideálního platu bych chtěla zvýšením dosáhnout. Pokud by to byla úplně ta nejlepší situace, to by bylo první číslo. Potom, s jakým zvýšením by se cítila pořád spokojená, kdyby ho dosáhla, to by bylo druhé číslo. No a třetí číslo potom bude minimální zvýšení pod, které by nešla. Za mě je dobré začít určitě tím prvním nejvyšším číslem, aby měla nějaký prostor pro vyjednávání. Zároveň si také může promyslet, jestli by byly třeba nějaké jiné firmní benefity, které by se jí mohly líbit mimo toho zvýšení platu, které by pro ní dávaly opravdový smysl, třeba multisportka nebo stravenky a opravdu by jí pomohly ušetřit peníze. No a na základě tohoto krátkého přehledu bych si potom sepsala argumenty, proč si zaslouží to zvýšení platu. Já věřím, že když půjde za šéfem takto připravená, tak bude mít mnohem lepší šanci, že té její žádosti vyhoví. Takže tohle jsou typy na to, jak může Kamila vylepšit tu svoji aktuální situaci právě teď a mohou jí pomoci překonat nějaký ten aktuální finanční nedostatek. Může tím získat peníze na budování finanční rezervy a něco navíc také na tu zábavu s přáteli. Po vybudování finanční rezervy bych chtěla více investovat a případně si v dlouhodobém horizontu našetřit i na vlastní bydlení. A tímto se dostáváme k tomu, na co by se měla především zaměřit, aby měla dlouhodobě více peněz. A to jsou za mě vyšší výdělky. Kamila je mladá, je na začátku kariéry, já jsem byla v podobné situaci také, v jejím věku jsem si vydělávala ještě méně než ona, po výšce jsem začínala s 17 tisíci hrubého měsíčně, takže vím, o čem to je nebo jaké to je vydělávat si opravdu uh, nízké částky. Za mě je potřeba začít přemýšlet nad tím, jakým směrem by se chtěla v tom životě uh, ubírat a také v kariéře. A co jí baví, co jí jde, v čem je opravdu dobrá a co by chtěla dělat. V čem by jí bavilo se vzdělávat a získat nějakou expertizu, která by jí v budoucnu odlišila od ostatních. Myslím si, že najít ten správný kariérní směr je v jejím věku teď zásadní a těch je spousta, obzvláště když žije v Praze. Abych třeba dala příklad, tak já jsem začínala jako copywriter, ale neviděla jsem v tom dlouhodobě takový potenciál, protože jsem kolem sebe měla spoustu skvělých copywriterů a nevěděla jsem úplně moc, jak se odlišit. A hodně mě pomohlo nechat se zaměstnat v digitální agentuře, kde jsem se naučila všechno o online marketingu. A i když to sice nebyl ten směr, kterému se věnuji dnes, tak mě to velmi posunulo a pomohlo mi to vybudovat fungující podnikání protože jsem měla spoustu znalostí, které k tomu byly potřeba. No a v tom oboru, který mě zajímal, ať už to byl marketing a nebo později finance, tak jsem se snažila co nejvíce se vzdělávat různými videí, knížkami, později třeba i placenými kurzy. No a v dnešní době si myslím, že je velmi důležité najít něco, v čem se můžeme začít profilovat a rozvíjet a být napřed před ostatními protože právě díky tomu se můžeme stát pro potenciální zaměstnavatele nepostradatelní a získat také mnohem vyšší výplatu, než když budeme dělat nějakou práci, ve které nás může snadno nahradit někdo jiný. Určitě bych ji doporučila mrknout se třeba na vzdělávací webináře od Holix Marketingu nebo Holix Businessu. V případě, že by Kamilou zajímalo třeba i IT, tak bych se určitě mrkla také na Checkitas, co si budeme povídat. V dnešní době spousta pracovních pozic je právě v IT, takže si myslím, že tam by mohla také získat tu nejzajímavější finanční odměnu. No tohle je ale jenom tak pro inspiraci. Třeba najde něco úplně jiného, co ji bude bavit v rámci jejího oboru a v čem se bude chtít rozvíjet dále tohle by byl za mě asi ten hlavní tip, který, když si Kamila odnese z tohoto podcastu, tak může nejvíce ovlivnit její budoucnost. Protože šetření a zpráva osobních financí je jedna věc, ale seberozvoj a postupné zvyšování kvalifikace a příjmu je za mě dlouhodobě přinejším stejně důležité. Myslím si, že když překoná tu aktuální situaci nějakým krátkodobějším řešením a dlouhodobě bude pracovat na vylepšení svých příjmů, tak bude na té nejlepší cestě dosáhnout všech svých aktuálních cílů a i pozdějích cílů, které třeba ještě přijdou v budoucnu. Tohle je tedy ode mě k příběhu Kamily všechno a já jí moc děkuji za to, že s námi svoji story stílela. No a vám také děkuji za poslech dnešního podcastu. Pokud se vám epizoda líbila, tak nás nezapomeňte sledovat, aby vám neunikl náš další příběh. Budu samozřejmě zase moc ráda, když tento podcast pošlete i svým blízkým, které by třeba mohly inspirovat v jejich životní situaci. No a jak už vždycky, nezapomeňte, že starost o vaše osobní financí je tím nejlepším způsobem, jak dosáhnout vašeho vysněného života. A nejdůležitější je udělat ten první krok. Tak se mějte krásně a naslyšenou příště.